Mnozí to vědí, zápasil často v 84 kg. Celé Polsko odborné mluví o tom, jak velkou sílu má. A my bychom byli jen velmi neradi, kdyby připsal další zářez na tomto zahraničních borců. Zatím na hlavní kartě se domácím tolik nedaří. Hošek remíza, Janka prohrá a David Kozma ve svém 32. zápase bude, věřme, útočit na 22. vítězství. Přesně tak, jak jsem vzpomínal, tento borec porazil aj divákom známych Ronnieho Paradisera, Gonzálesa, ktorý mal posledný zápas s Gáborom, veľmi pekný na tri kola, takže môžeme od neho očakávať skvelý výkon a David Kozma bude mať čo robiť, aby si udržal svoju víťaznú šnúru. A už ide plavčí. Tradičná nástupovka. David Kozma by si rád určite pripísal tretie víťazstvo v rade pod organizáciou Octagon. Posledné dva zápasy zvíťazil pred časovým limitom. Takže čakal ďalšia výzva v podobe poľského borca. Je to tak, dokonce rúžový ručník. Ano. Rúžová píseň. Včera rúžové brýle. Růžové šnurky. A věřme, že stejně tak růžový výkon. Kozma už prošel bitvami, které se nevyvíjely dobře, které byly těžké. A dokázal vždy najít cestu, buď k zajímavému zápasu, nebo v 21 případech také k vítězství. Teď má velmi zajímavou sérii a určitě ji nechce v tuto chvíli jakkoliv narušovat. Tak pojďme si představit oba muže. Dámy a pánové, čeká nás další zápas hlavní karty. Veltrová váha do 77 kg. Velmi sledovaný duel, jehož rozhodčím bude Michal Popelák. Tři kola po pěti minutách, pojďme si představit oba borce. Nejprve modrý roh. Teď jsem si nevzal papírek. Ej, sorry, po těch letech. Tak ještě jednou, nejprve modrý roh. 24 let, 192 cm, 77 kg. Berserker tým pod trenérem Damianem Hrčíkem. 14 zápasů, 9 vítězství a pouze 5 porážek. Za Polsko, modrém rohu, Michal Věnček! V červeném rohu, 25 let, 183 cm, 77 kg, primáčím Praha, pod trenéry Markem Lončákem, Pavlem Bechtoldem a Jakuzou. 31 zápasů, 21 vítězství a 10 porážek. V červeném rohu za Českou republiku David Holátko Kozma! Pánové, čekají vás tři kola po pěti minutách. Chci vidět férovej, čistý a aktivní zápas. Pozdravte se, pokud chcete. Vraťte se zpět do svých rohů.
Viděli jsme to i u toho stardownu, 10 cm rozdílu ve prospěch Věnska v tomhle zápase a možná taky kilogramy. Nevážili jsme ho dnes, ale Věncek nevypadá, že by nějak od včerejška přibral, ale určitě to tam někde bude. A je celý taky stále vyrysovaný taky pavuk, ale ta výšková převaha, jako si hovoril, je dost výrazná. Ono je fakt, že do těch 192 se prostě rozpustí spoustu vody a pořád zůstaneš bez nějakých očividných kil navíc. Každopádně 192 cm welter je skvělá hodně. Přední od Davida, promiň. Hodně vysoký welter. S rozpetím ruk, nůh. A skvělá přední znovu. Věcek teď zkontroloval, světla svítí a znovu se vrací očima na Davida. Dobrá zadní, ještě jedna. Skvělý start Kozmy, fantastické. Matej Kertéš teď z blízkosti sleduje svého soupeře na Bratislavu na 15.9. pro semifinále. No, Vinček zatiaľ drží ten stred, ale nie je moc aktivní. Dávid je zatiaľ oveľa nebezpečnejší, presnejší. Dvě minutky z prvního kola jsou za námi. Navíc to zatím kontroluje. Určitě, Vincek zatím došla zeď, jak sledujeme ten kvalitní kon. Vincek zatím z té svoje výškové prevahy moc nevytážil a už je na zemi. A je tady poprvé jeho nejlepší disciplína. To je dobrý takedown, kontrola na zemi a velká převaha právě tam. Jeden z největších mistrů brazilského jiu-jitsu, Eldar Yakuza Rafigaev, je jeho tréninkovým, nechci říct partnerem, spíš trenérem. Teď nepříjemné lokty, hodně tvrdé, Kozma tohle musí reagovat, tu hlavu tam nemůže nechávat. Věncek mu v úvodovkách dal záda. Kozma tam stáží na nějaký hák, ale zatím se mu to nepodarilo, kontroluje stále supera. Myslím, že zatím je vidět ta brutální síla Věncika, pozor znovu na ten loket. Asi musí Dávid postražit jeho dlhé nohy, aby tam nevylezl do nějaké submisie. Nepříjemný, prošlápnutý kop do té přední nohy. Věncek, jak je dlouhý, tak Kozma neodhadnul tu správnou vzdálenost. Bodově to první kolo má, ale Věncek ukazuje tu sílu, kterou má. Postojí to na úvod člo. Ostrý loker Věncka. A další takedown. Tak, to je přesně ta disciplína. Teď už se David usadil lépe, být v tom gardu. Věncek podívej, jak to využívá. Těch 192 cm otáhne se, loket pošle. Našponuje si ho a pušťa tam ty lokty, které jsou velmi nepříjemné. Dávid nemôže udierať, ale skôr to skracuje, aby neinkasoval ďalšie údery a zase si tam chystá s tými dlhými nohami nejakú armbar alebo čokoľvek by tam mohol pustiť do spodu. Čistá rána. Skvělá práce Davida, 20 vteřin do konce. Tady vypadá Věncek hodně otřesený, brusný. Loket z otočky ještě navíc. Tohle vypadá, že vypadá a taky, že bude, Kozma ten zápas vyhrává, který před koncem prvního kola.
Veľmi pekný výkon, zaslúžená výhra Kozmu. Kozma letí, neroste, on letí do výšin světa MMA. A pro Mateo Krtéše velká výzva. Na Bratislavu teď už je to jasné, Mate má před sebou životní výzvu. Máme se na čo těšit. Máme ešte spomalené zábery. Toto bol jeden úder. Druhý. David Kozma už vedel, že super je naštrbený. No a myslím, že tu na ten kick určite Kozma pocítil, trošku sa tam sklopil, ale hneď ho zobral do takedownu a rozdýchal tento nepríjemný round kick. Tu nám máme už záver zápasu, kedy inkasoval Vincek viacero úderov, koleno rozhodlo a Kozma zaslúžene víťazí na konci prvého kola. Dámy a pánové, známe vítěze. 9 vteřin před koncem prvního kola Ground and Pound. David Holátko Kozma! Tak Davide, neskutečný zápas v Jence, kterého celé Polsko obdivuje za to, jak strašně tvrdý je, jak do výšin on poletí a ty ho takhle smázneš. Jako jsem neskutečně šťastný. Jako vím, že Jencek je strašně dobrý soupeř a to, že jsem ho takhle přejel, jsem strašně rád a strašně si dovážím. Já jsem řekl píčovinu. Ne, řekl jsi to dobře, my na sebe oba dva koukáme, jak se známe dlouhý roky a ani jeden vlastně nemáme slova, tak od začátku to všechno fungovalo, úplně fantastický gameplay, nedřív ta přední, jak kontroloval světla, všiml jsi z toho, jak to fungovalo? Jak kontroloval co? No když jsi mu dal tu přední, on se podíval, jestli světla svítí. Jo, viděl jsem, ta přední tam sedla a hlavně na zemi ty hody, vždycky jsem jako, podařilo se mi vždycky načasovat ten hod, jak tam hodil nějaké koleno, prostě já jsem to pod kontrolou si myslím ten zápas. To taky. Líbilo se ti to taky, tak to jsem rád. V každém případě to, co se mi zdálo, že Věncek dělal fantasticky, když jste byli na zemi, ty na zádech, tak on se hodně využíval tu svoji výšku, dával tam nepříjemné lokty, údery ze spoda. Cítil jsi něco, že by tvrdě dopadlo na hlavu? Cítil jsem je tam, ale v tom zapalu boje to člověk cítí míň, ale cítil jsem je tam a vadili mi, tak jsem se snažil z toho nějak, vylézt. Já nevím, to prostě byl pro mě takový šok, jak si to zvládnul, že už vlastně nemám další otázku k tomuhle zápasu. Ale 15.9. na tebe čeká semifinále pyramidy, ty už jsi natěšený na tu pyramidu, tak jak moc se těšíš, že do ní konečně vlezeš a máš tady dneska svého soupeře, Mate Krtéš je tady za tebou, jak se těšíš na zápas s ním? Viděl jsem ho, už se zdravili vzadu a těším se strašně, hlavně se těším na finále, takže tenhle zápas beru jen takovou menší překážku a zápas v O2 aréně bude pecka. David Holátko Kozma, dámy a pánové, fantastický zápas, ještě jednou, díky, jsi tady, skvělý duel a ještě tady zůstaň, Mate Krtéš. Mate, David just told me that it's gonna be just short episode in his career, that semi-final, that it's gonna be just small step to the final. What do you think about his opponent tonight and about his performance tonight? Yeah, I like the performance. I think this was my second favorite performance tonight. The German guy was my favorite tonight. It was good. I will be another opponent for him, so he has to
train for another style. Definitely. I will not ask you today what you will bring to that fight and what you think that is his weakness, but maybe we can make another stare down as a preview for that fight. Yeah, sure. Paolo, stare down. Takže dámy a pánové, toto je semifinálový stare down Kozma versus Kertész 15.9. v Bratislavě v pyramidě o titul OKTAGONu. Potlesk pro Vaborce, protože tohle bude něco. Neporažený Matej Kertész a dnešní vítěz David Olátko Kozma.